Dobrý den, vážení a milí přátelé, máme tady Simonku srdíčkovou, Simonka Felové pozitivní kočička, holčička, která přišla do útulku ve velmi vážném zdravotním stavu, nemocná, kontroluje paní doktorka kočinku, teďka ona má jakoby takové najedené bříško, ale má ho tvrdší to bříško, takže předpokládáme, že je najedená, ale zajímáme se, co se tam děje. Simonka je samozřejmě kontrolována po začlenění do výběhu dvojky. Vypadá, Míša říká, je vtipnej, říká, vypadá, jak když snědla Sabinku, ale nesnědla, Sabinka tam je ve výběhu. Takže víme, že nesnědla, ale ona je opravdu velký jedlík, Simonka, takže uvidíme. A budeme odčervovat zase po nějakém čase. Teď po tom začlenění, tak tam je potřeba opravdu ty kočičky hlídat. Simonce nedávno odcházeli do diagnostické laboratoře stěry z čumáčku, protože ona je chronicky nemocná, měla to moc ty potíže. Známe výsledky, má nasazené léky podle toho, co vlastně bylo zjištěno za bakterie v diagnostické laboratoři. A ona i inhaluje, Co tam vidíš, Veri? Že má poměrně jako malinkatý žaludek na to, jak má naplněný střeva na sobou. No, to ona kaká velkýho vínka. No, Simonka od jak živa měla obrovský bobečky, jo. A má pevný hovínko, určitě, takže Verunka se kouká, kontroluje bříško, kdyby něco, tam je spousta událostí, okolností se tam děje, veterinární lékaři se v tom vyznají, my také už něco poznáme. Teďka paní doktorka rozhýbala moč, jestli tam sněží, nesněží, jo, protože trošku tam sněžit může, hodně tam sněžit nemůže, takže hejbeme tím močovým měchýřem. Simonka je po celou dobu klidňoučka, úžasný. A já se jdu podívat na krásnou holčičku tady ze předu. Ahoj, Simonko, krásná princezno. Tak. Nechce koukat do kamery, nechce, otočilo se. Já si myslím, že najít přes to zavívání je teda pohoda. Tak, Simonka kouká. A uvidíme, co paní doktorka, na co si vzpomene, co bude chtít přidělat, udělat, zkontrolovat, zopakovat, vyšetřit a tak dále. A Simonka půjde teďka vlastně rovnou, když ji máme na stolečku, dostane potřebné léky podle laboratoře, vlastně podle citlivosti z laboratoře nasadila paní doktorka a půjde i inhalovat. Neinhaluje teďka každý den, máme tam vždycky rozestup a bude inhalovat a ještě půjde inhalovat i dušánek srdíčkový. Takže mějte se krásně, nic zásadního paní doktorka nezjistila na tom sunu, jenom že je napapaná, že má plná střívka, že tam má velký bobečky ve střívkách a ona má ještě trošku takovou jakoby tenkou kůžičku, že? Srst má takovou trošičku horší, má tam škrábanečky, ale to mohlo být vlastně o to, že i dušánek mohl seknout, oni už se kamarádi, ale mohlo to tam mít nebo z něčeho při té začleňovačce, že jo, anebo si škrábala ouška a tak dále. Takže mějte se. Naschledanou. Ozveme se zase. Vida, že Simonka leží a nechtít se postavit. Nechtít se sama postavit na nožičky. Řekni strejdu, ty se mnou takhle točíš. Točil. Ty se mnou takhle točíš. Ona by nespadla ze stolu. Tak, mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.